Pavle, ještě ať nám nevyskne a vlítnem na to. Milí diváci, já jsem moc rád, že moje pozvání přijal bývalý primátor hlavního města Prahy, pan Pavel Bém. Dobrý den, Pavle. Krásný den přeji. Vy asi víte, že to dneska bude zase celý o kartách. Tak to se opravdu na ně těším. Tak já doufám, že budu mít šťastnou ruku, jo. Ene bene rexa, střeva lezou ze psa, a ten pán tulipán, pase prase na terase, a to prase to si ty. Tak. Tak schválně, kdo jsem? Jsem strom? Ne. Jsem skála? Květina? Určitě ne. Jsem pán, hrad, muž, stroj? Co si zase teďka vymýšlíte? Předseda? Soudce? No jo, ale on vlastně, když ten předseda je soudce, jako předseda toho soudu, tak je to i pán. Takže když my vyloučíme hrad a stroj, tak já už jsem docela blízko. Vy jste teď zase smíchala hrušky s jabkama? Je takhle, takže on má i sad? Ne. No a teď nevím. A za to nemohu já, ale proč? A já vím, že ne. Já nevím, čemu se smějete. Přijde to legrační. No, ale protože... moment, já mám ještě nápovědu. Já mám přítele na telefonu možnost. Tak já zavolám Vlastíkovi Plamínkovi. To je jasnovidec, ten mi to vždycky řekne dopředu. Vlastíku? Zůstaňte na lince. Jo, tak oni mě spojí. Oni to furt přepojují, oni se o člověka taky starají. Já vám mohu říct jediné. Toto je komerční projekt. No, já nevím, jestli komerční nebo, ale tak jako zase tady vám řeknou všechno popravdě. Prosím pěkně. Jestli jste zdravé, jestli budete šťastné. Od začátku si občas vymýšlí. Nebo občas třeba dokonce uvádí veřejnost omyl. No to by jim lidi asi nevolali. Slibují něco, co nikdy nebude, slibují, prostě, že se budou mít dobře a budou porostou základ. No, porostou, dvoumetrový hřiby. No, budou mít zadarmo. Jistě, všecko bude zadarmo. Ale pak se lidi probudí a zjistí, že nerostou. Tak je sucho, no. Že nemají všechno zadarmo, že naopak všechno dražší. Tak co je dneska levný zase? Já tam volám furt a vždycky mi to vyšlo u Vlastíka. Teďka lžete vy, anebo že Vlastík? Ten nelže, ten je jak věčnej plamínek. Je normální ten člověk. No podle mě jo. Víš, že se tady dopouští zločinu, prosím pěkně. A nebo protože... Jolanda. Ne, nepočkejte. A když je znáte všecky, jak jsme byli spolu na Hrádečku, 2009 ještě. V roce 2009. Ale teď víte. Já to vidím jako dneska. Vlastík tam tancoval s tím bubnem asi a Jolanda věštila Vaškovi Havlu z koule, jak to bude s republikou a tak, a říkala, velký špatný. Tak přišel soudruh Hudeček a pan Svoboda. Svoboda? Já myslel, že tam byl Dubček. A já ne, vlastně Dubček byl dávno mrtvý. Ludvík Svoboda, no pochopitelně, no. Ale jinak jsme byli komplet. S výjimkou paní Eugenie, která v té době byla na záchodě, nebo jo, správně, já nevím, Saša, nevím, no ta prostě... se šla jenom vychcet a pak zmizla, no já jsem to po ní ještě musel splachovat. No ale v kontaktu jsme, Saša teďkon prodává takový ty deky proti rakovině. No, já to nosím furt, já jsem si dneska vzal jenom, jo, takhle. Jenom takhle přes nohy, ale to bezvadný. Já mám dvě, počítejte se mnou. Dvě proti rakovině, pak mám takový fusak proti cukrovce. A teď mi dal ještě takový rukavice na plochý nohy. No paráda. Vy se možná smějete, ale lidi to hodně berou. Tak je to směšné. Já nevím, co proti tomu máte. Musíte to brát z lidského hlediska, ty deky lidem pomáhají. Z lidského hlediska vám můžu říct, že to považuji za hrůzu. Ale ono to funguje. To se pletete, já jsem no, já, kdyby to byl Auschwitz, tak to nekupuju. Nejsem píčus. No a funguje to. Mám rakovinu? No nemám. Ono to není už jenom k smíchu, ono to je k pláči, to zoufalství. No to chci ale vyzkoušet. Už jste to zkusil. Ale to teď v tuto chvíli není podstatné. To podstatné. Jo, my vlastně hrajeme ještě, no. Tak já to zkusím ještě jednou. Ještě jednou a naposled. Nejsem soudruh Hudeček. Takže jsem vyhrál. No jo, Hudeček. Taky jsem si mohl vytáhnout něco, vy. Cože? Snad není možný. Další píčus. Cože? Já jsem zase naletěl. Naschledanou někdy příště. Nazdar.